přátelé, do našeho kanálu. Máma v Německu a dneska v koupelně jsme, přátelé, a máme tady hračku, nebo spíše hračky dvě, panenky, a to sice tyhle panenky. To jsou Bloopies. Ano, Bloopies, přátelé, tyhle ty panenky dostala Tereska k narozeninám, když jí byly 3 roky, viď? A dneska konečně s nima jdeme do žáby. Ještě žábu, druhý videjko čekejte taky, takže... Přátelé, my nemáme boru, nám se vypustila, takže kači na to se tam už ještě jednu vodu. Tak. Takže teďka se to ještě může být promyslet, co vám všechno řekneme a za chvilku se uvidíme. Tak, tady vidíte vlastně ty krabičky, jsou vlastně dvě, každá je malinko jiná. Tady byla ta zelená panenka, ta blondýnka, tady vlastně vidíte ten šnorchl a ty zelený ploutve. Ano, a tady byla Terezičky. S těma růžovýma ploutvema a s růžovým šnorchlem. Tak, ano, tady vlastně vidíte Bloopies, ano, but time, to je koupací čas, viď? A jdeme na to, no, co bylo tady ještě zajímavého. Ano, tady vidíme druhy, přátelé, 1, 2, 3, 4, 5, 6 druhů panenek, z toho vidím, že je 1, 2, 3, 4 holčičky a 2 kluci. Teresko, která je tvoje panenka, kterou máš v ručičce? Toto. Ano, a Kačenka? Kačenka, je tuto. Ježiši, ty jsou hezký. A chcete do vody hokej? Jo. To ty máš brýle, jo? Takže jdeme na to. Jdeme do vody. Horký. Tak to je dobré, můžeme nastupovat. Hopla! A... Hopla! Tak, holky už jsou ve vodě, skoro. Je to hezký. Taky. Tak a teďka teda vyzkoušíme, co ty panenky umí. Takže přátelé, radši se podívat. Ta panenka je opravdu úplně stejná jako Tereska. Má hnědý vlásky s růžovými gumičkami, tedy s culičkama dvouma, jako Tereska. Modrý oči, podívej se na mě tady. Kuk, modrý oči. Nejsou moc vědět sice teďka. A má na sobě teda svlékací plavky, žluto-růžový. Tadyhle vzadu je suchý zip, vy to můžete teda sundat. A jinak ploutvičky růžový, nevím, jestli jdou sundat. Pod těma ploutvičkama průsvitají teda nožky, ale mě to nešlo sundat, takže nevím. Jinak teda v pusince je dírka. A kde má brýle tady? Tady. Aha, ano, tady jsou brýle. Takže panenka se umí samozřejmě potápět. A vyzkoušíš tedy? Jo, to se potápí. O, to se potápí. Jako Tereska, viď? Taky se umíš potápět tedy? Teďka moje panenka. Je to podobná panenka. Vypadá jako já. Má taky žlutý vlasy. A má mašličky. Ale malinko jiná je. Má růžový plavky s dortíkem. A má jiný brejle. Jako jinou barvu. Ona má takový zelený. A má takový modrozelený oči. Teď vám ukážu ty brejle. Takže to jsou stejné jako od Teresky. A takhle se tam strkají. Zmačknete jim jako tu hlavu. Takhle je tam... A takhle se umí potápět. Je, já chci taky, Teresko. Kde mám svoje brejle? A to je přesně ono, tohle to umí ty panenky. Vy můžete ty panenky použít jako stříkací pistole, viď? Oni umí stříkat vodu. Takže sundáte brýle a... Zmačkneš tu hlavu pořádně. A stříkat! Stříkni voní. Stříkni.
Tady dej mi brejle. Takže přátelé, s těma panenkama si samozřejmě můžete i zahrát nějaký hry. My jsme vymysleli tuhle hru. Vy nás můžete samozřejmě následovat, anebo si můžete vymyslet něco jiného. Takže jdeme na to. Jdeme na to. Kačenka je opřená, sedí ve vaně a stříkací panenku má v ruce. Plnou nabiješ, Kači, nabiješ panenku. A tady vzadu jsou připraveno tramtrada pět panáčků. Ano, a Kačenka je musí teda samozřejmě sestřelit. Kolik hlaviček naplněných bude Kačenka potřebovat, Teresko? Co myslíš? Připravená, Kači? Nabij. Nabiju ji hodně, abych měla hodně vody. Můžeme na to. 3, 2, 1. 1, 2. A nemá. Takže Kačenka se střela dva panáčky a znova nabíjí. Čekáme, až hlava se nafoukne. Tak. 3, 2, 1. 2. Jeden chybí. Ještě jeden chybí. Ty půjdeš za chviličku, jo? Hle. Tak poslední hlavička, to by si měla dát. Ukaž tu hlavu, vyndej tu panu. Oh! Co to jako je? To je nějaká bábuška, nebo co? Takže já se zvědavá teda, že už trefíš. To víte, přátelé, jenom jeden tohle ten blicha paňáček, který zůstal, je to černovlasá holčička. Je máma. Ano. Ahoj, ahoj, nebalej to, počkej. No. Počkej tady. A za chvilku padneš z toho vzadu také. Můžu? Takže 3, 2, 1, teď. Oh! Tereska je zpátky ve vaně, přátelé, a Tereska má trochu lehčí podmínky. Je tady v půlce vany a panáčky má postaven tady v rohu, takže jdeme na to. Ano, tady jsou ty panáčkové, tady je náš trpasliček Tereska a stříkáme teď. Ještě blíž, zamačkni, ještě blíž, ještě zmačkni, blíždi, blíž, ano, ano, jeden, hurá! Ano, a druhá hlava, maminka pomůže. A musíš úplně a počká, až se nafoukne. Tak, ano a... Jo! Jo! Druhá! A ještě chybí jedna hlava, tak se nafoukni. Pod vodu, pod vodu. Ještě ne, pod vodu. Pořádně jí zmačkni. Super, ještě zmačkni. Tak Teresko, 3, 2, 1 a teď! Jo! Tereska, to je všechny srazila. Ještě jednou je postavíš? A ty kresiára. A teďka, Kačinko, ty ukaž dětem ještě, jak se umíš potápět. OK. OK. A já schválně budu počítat do kolika, jo? Platí? No, to není moci. Tereska tady bude šplouchat, viď, čochtat. Ano. A Kačinka se potopí. A kdo z koho, jo? Dej mi taky brýle. A schválně, jo? Takže jdeme na to. Plupsí, Kačka a plupsí já, Kačka. A my můžeme počítat tady. Let's go! Bude do sauny! No, županek, slyší.